Klasika, ding ding, vole. To špredu. Máš to v zemi ještě, šofy. To už je dost hluboko. To už možná naokolo. No, máme 150, takže kopeme kratery jak svině. Já ti kupu? Už to máš venku. Takže musíš s tím hýbat, no. Tak co to bude, až to bude? To musíš tu linu potěpat někam dopryč. Víš? Počkej. Tak přímo musíš nad tím. No, máš to v rukách. Máš to ve svých rukou. Radši to projet, víš co, ne, víš co to může být, co má věc. Co to je? Ještě to mám v ruce. Mám to v ruce, ale... Mince. Mince, dělo. Ukáž? Co to bude? Desetihaléř československý. Bude to vidět na tom? Asi ne. Tak to je super, my jdeme za válkou. A najdeme desetihaléř. No dám fotku, to nepůjde moc dobře vidět. Ale potěší.